Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns z našeho Let's Play z DLC Deadlands. A my tady hnedka na začátek útočíme na portál. Ježíš, mě zemřel už jeden lučišník. No to je... Počkej, mě nezemřel jeden lučišník, mě zemřel rytíř. Nebo? On hnedka zemřel rytíř? Co děláte srandu? Já tam nevidím, kde jsou mince. No proč začínáme útokem na portál? No protože tohle je technicky za to šestá epizoda, pač pátou jsem natočil, ale nebyl zapnut mikrofon, takže jsem natočil 28 minut ticha, což je super. A hold, bohužel, teda musím natáčet znova, já jsem toho za těch 28 minut stihl docela dost. A kromě toho teda, že tady útočíme na portál, no. Takže, a hnedka jsem nějakým záhadným způsobem přišel o rytíře. To teda nevím, jak se událo, možná, oni možná nemají život, co? Vy musíte prvé nacpat ty prachy, Ach jo, no dobrá. Takže to snad dojedeme jednou družinkou tady. Pojď sem. Peněz máme dost. Docela snad. Au. Prčit hlavně, ať mi neseberou toho. Ježiš, těch tam je už teďka fakt trošku moc. Pojď sem, ty musíš jet se mnou. Už začínají být trošku agresivní šmejdi. Oh, dobrá. To jsme zničili. Já si tady vezmu tu minci. A zpět, rychle zpět. Počkej, napapáme se. To jsme přežili se dvouma lučišníkama, nebo jsou tři, možná tři. Tyjo, jdeme rychle pryč. To bude bolet. Hlavně odvíz tohle joudu. No, už to na nás jde, ale už to na nás jde. No, takže 28 minut ticha nebylo video. U videa jsem neměl zapnutý mikrofon, takže super normálně. Dneska jsem to chtěl vydat. A ano. Dám to do movie studia a tam úplně plochá audiolinka. Jenom zvuky hry, nic jiného. Říkám, tak to je super. Dobrá, ty na nás přijdou od někud a já to si nepamatuji. Počkej, zleva, zprava? Možná. Hej, se zdá, že někdo útočil, ale už by měl být den, ale na to si nehrajeme, co? Kde je ten rytíř? A oni mají asi plno tady. Ne, moje mince! Na to si asi tady nehrajeme. V tomhle světě, jestli je den, když je vlna. Hele, dáme dalšího rytíře. Dáme dalšího lučišníka. Přilákáme další lidi, což nevím, jestli je teďka dobrý nápad. Už utočej. Už někdo jde. Už jdou a že jich je, ježišmarja, to je celý zástup. Palte dál. Ta schopnost je strašně OP, to je silný. Protože jí se to obnoví v podstatě hnedka v zápětí po tom, co to přestane působit. Většina těch schopností jakože vy použijete a pak dlouho je použít nemůžete a musíte čekat, že jo, takže ta schopnost jakoby nefunguje, ale tahle funguje prostě i teďka. I jakmile se vám dobije, v podstatě také stále použitelná. A je super. Thank you.
Díky, počkejte, já tady jdu ještě vyupgradeovat tohle. Budu utrácet jak svině normálně prachy. No, co jsme udělali v minulém díle, který jste neviděli a nikdy neuvidíte. Tady pekaře. O, pekaře, on je to pekař nepekař, protože on, tenhle pekař dělá nějaký jako lechtvary, či co. A tady se připravuju udělat, nebo tady jsem se připravoval s tím hermitem, co mám teďka. No, co? Follow. Co zase chceš? On chce, abych dával prachy. Ne? Kde? Kam jdeš? Proč co? Stand here. To já můžu zase upgradeovat? Oh, ok. Jo, počkej, tohle je farmářský hermit asi. Oh, tohle je farmářský hermit. Já myslím, že to je ten na ty věže. A ten je asi na prvním ostrově, že jo, na ty věže. Ok, a co dělá farmářský hermit? To se brzo snad dozvíme. Ježišmarja, počkejte. Ne, zdí postavit, tady jenom základní zeď. Au. Dobrá. To jsme zvládli. No, tak. Není tady tábor? Není tady tábor. On mi ukradl minci, ten šmejt. Počkej, tak to můžeme rovnou, když už je konec, tak můžeme jít ten portál tady postavit. Postavit. Kde jsme to zničili? To bylo až tady za tímhle. Proč jsem tady začal kácet stromy? Oh, to byla možná chyba, to byl omyl. To se překlikl asi, když jsem házel ty mince. Se nedá zrušit nějak, co? Škoda. No jí. Můžeme si vzít tebe. Když už jsme tady. Tak. Jsem zvědavý, co to udělá s tou farmou teda. Ten hermit. Kolikátý, že máme den celkově? Celkově máme 38. My jsme na ostrově 3, že jo? Takže na zimu se budeme vracet na jedničku. Tohle to můžeme pokácet všechno. Máme tady jako, já nikam nebudu spěchat normálně, protože mám zafixovaný z těch starých, z těch předchozích dílů, že to je závod s časem. A no, to takový závod s časem, až takový závod s časem to asi není, co? Už. Takže tady postavíme tyhle věci hezky. Tady je blbý, že tady nemáme... věž. Ale možná bychom tady mohli mít katapult, že? Počkej, někde se musíš najíst, Joudo. Tady se najes. Musíme navrbovat farmáře. Zatím vezmeme dva, víc peněz mít nebudeme. To nevadí, protože tady budeme mít peněz docela dost, ne? Od nich. Nebo ne. OK, tak nic. Tak, tenhle, to je jediný lovec tady možná, ne? Asi. No, tady někdo dál ještě. Vypadá, že by tady někdo měl být dál, protože tady jsou všude mince, boha jeho, kde se tady... What the fuck? Ty máš mincí asi spousta, že už to nemůžeš ani brát, ne? Mají vůbec omezenou oni kapacitu nějak? To vypadá, kdyby jo, že to... A nebo střílel za sebe spíš. Jo, tady jich je, tady se mi to ani nechce jako stavět, ta zeď. Krásný lovný to. To tady ještě teďka stavit nebudeme, to postavíme potom. Ale rozhodně bych si mohl tady přidat lučišníka, děkuju. Tady přidat dalšího Joudu. To je strašně drahý normálně. Vy zaplatíte 4 zlaťáky za to, že sem přilákáte prostě vydláka nezaměstnanýho, který musíte dát ještě zlaťák, takže 5 zlaťáků. Drahý jako svině. Co tady dělá ten kůň? OK. Ono to je jako stáj. Ono to je jako stáj. Ne, ne. Tak to je dobrý. Ou. Tady máme balistu, ne? Nebo katapult teda. No co to je? To vypadá jak bomba. A to je katapult, ne? Tady máme tyhle stejoudy. To taky chci. A tady máme starou zeď, ale... Nebo starou, takovou tu horší, o něco bych chtěl tu lepší. A tady musíme pomoct, protože tady je to... Vlevo je víc lidí.
případně na nějaké bojové, na nějakou obranu. My tady zbrzdíme, ještě než se dostanou úplně k nám. Má nějaký význam ten měsíc? Ty fáze měsíce? Jsem si nikdy nevšiml, že se to mění. Dobrý, to bylo easy peasy. Tak, postavte novou zeď tady, děkuju. A já budu muset vyjet nalevo asi, protože tam bude někde tábor. Hlavně budu muset najmout nějaký nový stavaře, protože já mám strašně málo stavařů asi. Nebo kde jsem? Já jsem někde musel přijít o stavaře. Já nemám snad ani jednoho už možná. Možná je, ježišmarja, jak já jsem je poslal, já jsem tam omylem dal pokázat ty stromy, tak oni tam šli a oni... Zkusíme se dostat sem někam, tady by měl být snad ten, tábor. Tak. Tenhle portál musíme ještě zničit taky. Ale vpravo je molo, takže to je... To má docela prioritu i. Dobrá. To byl jeden portál, tady je druhý portál. Za chuku. No, a pak je hnedka tady stěna. OK, dobrá, se najíme. A vrátíme se zpátky. Vrátíme se zpět. No, to nemáme moc lidí, no, to je škoda. Tady potřebuji víc lutišníků. Protože mi je sežrali ty rytíři. Ale potřebuji stavaře taky. Bylo dobrý se vrátit. Byl se podívat doprava. No, ten se prostě nechtěl naverbovat. OK, nic. Dlabu na tebe, jelene. Pojď. Ty pojď, no tenhle jde hnedka. Podíváme se doprava ještě, protože tam by se mohli poflakovat nějací joudové. Tady je jeden lučišník snad. Teda jako ne, že by neodváděl skvělou práci, chlapec. OK, jsou tady další. Díky, to už je moc. To si zase vem. To už je taky moc, děkuju. Ne, už to padá dolů, nikdo mi se dávejte, nic nechci od nikoho. Jedno kladivo, druhý kladivo. Tady máme nějaký, hele, tady přišel. Tak, jeden lučišník. Je tady, tady mám prasklo už pole, tak brzo. Wow. Tady je co, jako tady to není dostavěné, nebo co to je to on z toho? Jde bomba? Jo, co to je? Já tady do toho dávám prachy a ono se... What the fuck? OK, to mi napište do komentářů. Já nemám... Jo, proč, počkej, ono se to nestaví? Já nemám stavaře hlavně. Furt, ještě. Holy shit. Tady prostě nikdo nestaví. Fakt nemám stavaře, oni je zabili. Oni mi je všechny zabili. Teď už na mě budou útočit. Jo, počkej, ten portál jsem vlastně šel ještě stavět, že jo? Ne. Ten, jo, ten portál jsme vlastně stavili. Nejenom ty stromy, ale ještě portál. Počkej, napapej se honem. Aspoň trochu. No, a my nemáme zeď. Jajks. Tak to je skvělý. To je výborný. Slepice, schovej se! Je to katapult. Sprška šípů! Výborně. Skvělá práce, hoši, takže máme katapult. Ale proč jsem do toho zaplatil 15 zlatáků, to nevím teda. Tady něco je? Co to je? To nevím, co to je, ale máme katapult, každopádně. OK. Už byste to postavit a já jdu teda doprava kvůli těm nebožákům, co jsem poslal na smrt. Sebevražedná stavební mise, strašně důležitý postavit něco, co nepotřebuju.
ryb stavaři. Den 15. No, oni to nedokončili, chudáci. Ajajaj, tady někde se budou poflakovat, ne? Budou až na konec možná se potulovat. Tady je tábor ještě. Vylezte, kde se schovávají, se schovávají. To se mi líbí tohle, tak se schovávají prostě jeden schovanej za stanem, druhý za nějakým náhrobkem nebo něco. A ty by měli jít ještě pěšky, ne? No nejdou, tady už je mulo. OK. Tak nic. Tak to je smula. Tak to je špatný, ty kráso. To jsem přišel o tři lidi asi. Možná jednou jsme, najednou jsme narazili už cestou předminulý den, ale těch stavařů bylo víc rozhodně. A měl 4, myslím, že. No, tak to bude super. Takže další stavaře. Teďka verbovat hlavně. Jsem naverboval 2, takže to chce ještě minimálně další 2. A tihle 2 půjdou, co teďka mám na verbu... No, jasně. Ty teďka jdou? A jdou to stavět? Ne, tohle jsem... Shit, zapomínám. Stavaři, vlastně, kácej taky stromy. OK. Tady nemám žádný lovce. Jo, počkej. Aha, už to vidím. To jsou hořlavý nějaký náboje do toho katapultu. On nebude házet... Takže já jsem koupil 3 hořlavý nějaký sudy. Zajímavé. Hele, počkejte, máme spousta peněz. Máme spousta peněz. Pojďme verbovat takhle. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, to myslím, že max, ne? Není? OK, můžu víc. Super, tak 5 lidí, máme spoustu peněz. Hele, jeden nezaměstnaný tady, pojď. Odvážný stavař z tebe bude. Tady jsem omylem postavil věž na 3. levelu, protože, nebo na 3. na tomhle, jak jsou tam 3, protože jsem myslel, že ten hermit, který ho mám, je určený pro tu věž a on to byl pro tu farmu, takže to mi jaksi úplně tady sežralo 2 další, tady je lovců, ty bláho, mi sežralo 2 další lučišníky zbytečně tam. Pozbíráme tyhle z ty mince. Dlouho jsem se nekoukal tady na levý straně, jak to hoši dělají. Co tady dělají, jak to tady zvládají, ale myslím, že to zvládají úplně v pohodě. Myslím, že to zvládají tady úplně v pohodě, tady není problém. Tak, asi bychom mohli začít pomalu stavět loď, minimálně jako... To není vyupgradovaný vůbec, ta zeď ještě. OK, to musíme vyupgradovat, ježišmarja, tak to já jim musím pomoct, ale... Počkejte, no, další stavaře musíme. Další 2 stavaře. Dobře, stejně 3 půjdou pryč. A ty zdi tady musíme vylepšit. Tady máme vylepšenou, ale tu... Tu další, tu vpravo. OK. Máme buffnutý ty zdi. Máme vylepšený. Očarovaný pomocí těch oltářů. Tak jo. Dobrá, to je hotovo. Tak, hele, to je ten... Hele, a já když... počkej, já když je odchytnu, tak oni mi nevypijou ten... oni mi nevypijou ten nápoj a ono to bude lákat další. To je vlastně pravda. To je vlastně pravda. No jo. Takže já můžu takhle odchytávat. Cool, dobrá. Takže tak. Hele, vejde se sem další farmář. Sem se mi prostě další farmář nevejde, tady je jenom jeden farmář, co? A ten druhý farmář je tady prostě takovej... Ne, nepij to, ty šmejde. On to vypil, ach jo. Ten farmář je tady k ničemu, tenhle ten. Bohužel. Je to tak. Já myslím, že se tam vejde do políčka a on se tam nevleze. Co jsem chtěl, tuhle zeď postavit. Tak. Běž na to. Tuhle zeď postavíme, už stavíme.
Stavíme. Vy máte prachy, že jo? Ty máš taky prachy. Nedělej, že nemáš prachy, já vím, že máš prachy. Ty vole, tešmej, on by to nedal normálně. Loď bychom mohli tady vysypat. Jo, nevysypeme, protože tady nic není. To bude muset stavit všechno z fleku. Jaj, to bude drahota. Tak ta farma zase tak dobrá není, no, napravo. Respektive, tam máme tu stáj, no. Ta stáj se možná vyplatí stavit spíš někde... Někde bokem. Ty máš prachy. Tobě prasklo pole. Šup. Nebo nemáš? Ty máš prachy? Kopíníku? No, takže 15 zaťáků je v háji, to vystřílel už tu munici tady. Hele, tady můžeme udělat další farmu, ale. Tady postavíme zeď a další farmu. Cool. No jo, tady se rozšíříme hodně. Stejně ale největší bordel půjde zleva, ne? A my ten velký portál. Tam se musíme taky rozšířit. Tam ještě postavíme zeď doleva za loď až. Tady to teďka je docela dobrý. Tady teďka jako... Ale vy máte asi všechno, co potřebujete mít. Dobrá, tam jsou další peníze, to snad vezmou oni už. Lověj ryby, to je super, já to nemám kam dávat, to je méně super. Ty mi vychlastal další nápoj. Něco potřebuji koupit. Co koupíme? Já nemám nic, já tam nemůžu jít ani mezi ně, protože oni mi hnedka sežerou všechny prachy. Rytíře nechci dávat, protože... Mi sežerou lučišníky. Počkej, a co když dám prachy sem, vole? To se tady vysypu, tak. Oni na mě vysypou dvojnásobek. Ne, dva zlaťáky v háji. Tři zlaťáky v háji. Nějaký opozdilec tamhle ten. OK. Dobrá, hotovo. Pojďme na to. Utratíme šílený prachy tady za tohle. To se možná nemělo dělat, protože teď nebude mít kdo stavět. Tyjo, a když postavíme zeď až tady? Tady jsou dvě farmy ještě ke všemu, pocenty. Kde je tady nějaká zeď, věž? Tady není žádná zeď? Wow. Tady jako fakt není žádná zeď. Tady je farma. A to je všechno. Tady je druhá farma. Tady je zeď. OK, postavte tohle. Tady máme stavaře. OK, výborně. A tohle jako nestavíte? Co děláte? Už jste postavili? Stavíte rychle, já, koši. Mě překvapujete. No, kam jdete? Dál, musíme postavit tady aspoň tu kamennou zeď. Alespoň tu první kamennou zeď. Tady je slušná družina, tyjo, to bych mohl vyslat na ten portál, ale ještě trošku opevníme. Tak. To je hotovo, dál, stav. Dobrá, jdu si pro peníze někam ještě. Jdeme očíhnout stranu vpravo. No, farmu bych potřeboval nějakou postavit, ale... By tady určitě sebral ty lektvary, co? No jasně, už mám jenom dva. Prčic. Koho naverbujeme teďka? Stavařů máme docela dost. Vy máte prachy, dejte to sem. Vlevo se mi určitě něco postaví, jestli tam budou ty kopíníci pravděpodobně, tak naverbujeme nějaký kopíníky tam. A nejspíš tam možná bude katapult. Taky možný. Ježíš, to už je zase unavený. Hele, kopínici. Tak pojďte. Jeden, dva. Ty na to ani nemysli, Joudo. Mi chtěl vypít už můj kouzelný hopsinkový lektvar. Hoši, to stihnete postavit, ne? Tohle.
To stihnou postavit. Jsou dobří. Lepší než tím minulý. Tak jo, tady pozbíráme bordel a... Tohle vypadá jako zeď, ale není to zeď. To je škoda. Tady můžeme pokácet, tady je... Tady vypadá, že je věž. Tady ten šutr šedej dole. A tady možná někde bude i zeď, bych to typoval. No, ale to je dost daleko už teda, je to už pěkně daleko. Ty vole, ty toho maj. Dej to sem, všechno si od vás vezmu. Ale za tu farmu to stojí, to je velká farma. Tady bude hodně... Hodně místa. Dvě farmy dokonce. Dokonce vlastně dvě. Hele, a oni vlastně můžou stavět i v noci, ne, tady. Nemůžou? Když je mám za zdma tady. To je docela dobrý, ale. To je docela OP. To je docela výborný. Tak. Easy peasy. Kolikátej den jste říkali, že to přijde ta zima? Kolikátej máme den? Ježiš, co je L-ko pro boha? Katapultu nemáme. Máme lidi další nezaměstnaný. A na verbu další farmáře. Do Foroty možná. To na verbu teďka další farmáře. Ne, farmáře teďka nebudu verbovat. Musíme udělat ten přístav rychle. No nic, jdeme útočit. Se nedá nic dělat, jdeme útočit. Šup, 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 šup. Tam je ještě jeden portál, myslím, že normální, takže musíme zautočit. Tady máme dva rytíře, takže jeden. Do útoku, druhej do útoku, nebo možná tři tu máme? Tři tu máme, ty bláho. Chceme zautočit se všema? To bude rychlejší, když zautočíme se všema třema. Tak šup, běžte jim pomoct. Kdo má prachy? Vysolte, hnedka potřebujeme do útoku. Válka je drahá. Super, díky, mějte se krásně, užijte si to tady, hlavně nezlobte. A jdeme dál. Jdeme dál, jdeme útočit. Jedna družina, druhá družina, třetí družina, všechno to útočí a my už nemáme... Nám došel dech. Nám došel dech a nám došel taky čas v tomhle videu. Takže to bude pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl z Hry Two Crowns z DLC Deadlands. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.